Ahoj, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. A mám pro vás další video ze série Péče o určitý typ pleti a tentokrát se podíváme na suchou pleť. Ve videu vám řeknu něco k suché pleti, potom co dělat a co nedělat a nakonec přijde skincare rutina a tipy na produkty. Upřímně, já jsem suchou pleť nikdy neměla, vždycky jsem měla masnou nebo teďka smíšenou, takže nemůžu mluvit z vlastní zkušenosti, ale je mi úplně jasný, že i suchá pleť dokáže pořádně potrápit a to hlavně, když je třeba opravdu stažená a objeví se suché šupinky. Navíc suchá pleť tak je teda ještě náchylnější k poškození kožní bariéry, takže často je právě přecitlivěla a i třeba citlivější na sluníčko. A co teda dělat a nedělat při péči o suchou pleť? Za prvé používejte jemný čistící gel. Při čištění opravdu si můžeme pleť poškodit úplně nejvíc a je naprosto zásadní, aby vy se suchou pletí, abyste používali spíš nějaký opravdu hydratační, krémový, s mléčnou texturou, opravdu zkrátka takový, který nebude vaší pleť vysušovat. Pokud je vaše pleť po čištění stažená, tak bych vám určitě doporučovala čistící gel vyměnit. Za druhé, nikdy nevynechávejte hydratační krém. Hydratační krém je totiž snad nejdůležitější produkt vůbec pro suchou pleť a opravdu prosím, dbejte na to a pleť pořádně hydratujte. Na noc klidně používejte nějaký trošičku těžší, hutnější krém, který opravdu pleti dá pořádnou dávku hydratace a taky ji dobře vyživí. A na ráno klidně vyberte nějaký s lehčí texturou, ale zase s dostatečnou hydratací. A ještě mám pro vás takový tip, večer tak po krému ještě dejte pár kapek oleje, ale opravdu stačí jenom 3 a on hezky pod sebou tu hydrataci uzamkne. Za třetí, vždycky používejte SPF. Já vím, říkám to prostě často v každém videu, ale je to fakt potřeba, ale hlavně u suché pleti je SPF naprosto zásadní věc. Tahle pleť může kvůli UV záření opravdu hodně trpět a právě je náchylnější k poškození kožní bariéry, takže opravdu je potřeba ji dobře ochránit. Suchá pleť je taky náchylnější k tvorbě vrásek, to znamená, že se tvoří lehčeji a dříve a měli byste SPF-kou rozhodně používat. Za čtvrté, zařaďte vhodná aktiva. Tady v tom případě tak to budou především hydratační, jako je kyselina hyaluronová a glycerin. Potom taky aktiva, která pomáhají s obnovou a podporou kožní bariéry, a to jsou ceramidy. A pak bych doporučila ještě kyselinu mléčnou, která je skvělá na exfoliaci a taky pomáhá s hydratací pleti. Za páté, i suchá pleť může trpět na akné. Častější je to teda u mastné nebo smíšené pleti, ale i u suché tak se akné může objevit. Pokud vás akné trápí, ale máte suchou pleť a nevíte úplně co a jak, tak v první řadě určitě nezapomínejte na hydrataci. I tady v tom případě je to hrozně důležitý a je mi jasný, když prostě máte pupínky, tak bojíte se na to třeba něco i dávat, nějaký hydratační krém, ale rozhodně na něj nezapomínejte a taky na to SPF. Dál určitě zařaďte niacinamid, který na akné pomáhá a je vhodný pro všechny typy pleti a taky klidně přidejte nějakou lokální péči, kterou budete dávat jenom na pupínky. Další, šestý bod, nezapomínejte na pravidelnou exfoliaci. U suché pleti je opravdu pravidelná exfoliace hodně potřeba z důvodu toho, že to pomůže s obnovou pleti a taky odstranit odumřelé kožní buňky. A suchá pleť může právě trpět na suché šupinky, takže i tady s tím vám to pomůže. A hlavně díky tomu, tak se budou pak vaše hydratační produkty daleko lépe vstřebávat do pleti. Ale vůbec nechci vidět žádný prostě jako peelingy, skraby, kávové, cukrové, je to jedno. Na suchou pleť, prosím, nic takového nedávejte. Opravdu zařaďte radši nějaký chemický peeling, prostě exfoliaci, ať už tonikum nebo masku, cokoliv, ale prostě rozhodně nechci vidět žádný jako peelingy, jak si tím budete brousit tu suchou a často i citlivější pleť. Tady to byly teda věci, co dělat a nedělat v péči o suchou pleť a teďka už si řekneme, jaké konkrétní produkty byste do rutiny měli zařadit. Nejdřív se podíváme na ranní rutinu. A jako první krok, když stanete, tak úplně bohatě stačí, když opláchnete obličej vodou. Třeba ve videu na mastnou pleť, tak tam jsem doporučovala ráno použít čistící gel, ale podle mě u suché pleti, pokud nepoužíváte vyloženě třeba hodně olejů nebo těžkých krémů a podobně, které by vám na tom obličej opravdu dělali takový film, tak bohatě stačí prostě jenom pleť opláchnout vodou, ať ji zbytečně nevysušujete. Po opláchnutí obličeje tak doporučuji použít nějaké hydratační sérum.
A to bych vám určitě doporučila aplikovat na vlhkou pleť, prostě ne úplně suchou, jenom ji tak jako otřete lehce ručníčkem a pak už rovnou dáváte to sérum. První produkt, tak to je od Vichy jejich sérum s kyselinou hyaluronovou, která je jedna teda z hlavních ingrediencí. Potom ještě tady to sérum obsahuje velký podíl termální vody. Díky tomu skvěle hydratuje a posiluje kožní bariéru. Všechny produkty jako vždycky najdete olinkované v popisku videa, takže pokud mě budete chtít podpořit, můžete využít můj odkaz. Další je od značky Ionic jejich Beta Glucan Power Moisture Serum. Obsahuje hodně hydratačních složek a pak taky třeba beta-glukan, který pomáhá se sklidněním pleti, hydratací a hojením. Po séru je na řadě krém, který by měl být klidně nějaký lehoučký, ale zároveň dostatečně hydratační pro suchou pleť. Jako první doporučuju krém, který jsem používala a naprosto jsem ho milovala, a to je od značky Puri, to je jejich Deep Sea Water Cream. Byl opravdu hrozně lehoučký, hydratační, ale zároveň se fakt jako rychle vpil do pleti a já jsem ho teda používala na večer, ale myslím si, že pro suchou pleť tak na ráno, tady to bude přesně to, co by vám mohlo sedět. Obsahuje 60% mořské vody, potom niacinamid, který pomáhá třeba na aknózní pleť, s texturou pleti, projasněním a podobně, a pak taky obsahuje sklidňující pantenol. Druhý denní krém, který si myslím, že stojí za vaši pozornost, tak to je od značky La Roche-Posay Toleren Ultra Fluid. Tenhle krém opravdu krásně hydratuje, regeneruje pleť, podporuje kožní bariéru a je sice lehoučký, ale zároveň pleti dodá dostatečnou hydrataci. Obsahuje hydratační složky, jako je třeba squalane nebo glycerin, dál obsahuje vyživující bambucké máslo a peptidy. A poslední krok vaší ranní skincare rutiny tak je SPF, protože jak už jsem říkala, SPF ochrana před UV zářením tak je pro suchou pleť naprosto zásadní. A tady já jsem si pro vás připravila tip na SPF-ko od REN, jejich Mineral Sunscreen SPF 30. Tohle je minerální SPF, takže malička to hutnější, ale já jsem ho používala se smíšenou pletí a byla jsem s ním hrozně spokojená. Fakt mi hrozně sedělo, bylo skvělý pod make-up a opravdu zatím to je nejlepší SPF, jaký jsem vyzkoušela. Obsahuje třeba spoustu antioxidantů a sklidňujících složek. A další je takové klasické SPF-ko od Bioderma, jejich Photoderm Max SPF 50. To je zase vhodné i pro citlivou pleť a tady to SPF tak hlavně podporuje kožní bariéru. Tak tady to byla ideální ranní skincare rutina pro suchou pleť a pojďme si to teda ještě shrnout. Patří sem teda nejdřív opláchnutí obličeje vodou, hydratační sérum, denní krém a SPF. A teďka už se podíváme na večer. A jako první krok tak je teda odličovací olej nebo balzám. Jako první tak bych vám doporučila od značky Heimish jejich All Clean Balm. Tenhle odličovací balzám je naprosto skvělej. On fakt krásně rozpustí make-up, potom vytvoří hezkou emulzi, dobře se smeje a hlavně má fakt jako hrozně příjemnou tu texturu a prostě doporučuju vám ho vyzkoušet. Zatím z těch věcí na odličování, tak tady to je asi nejlepší produkt, jaký jsem zatím vyzkoušela a myslím si, že na suchou pleť tak bude úplná pecka. Další je od značky Elizabeth Arden jejich Ceramide Cleansing Oil. Ten já jsem vybrala především proto, že obsahuje ceramidy, tedy podporuje kožní bariéru. A pak obsahuje třeba meruňkový nebo olivový olej a ty jsou zase hodně bohaté na antioxidanty. Tohle byl teda první krok a teďka už jdeme na čistící gel a tady opravdu vyberte si nějaký, který prostě bude jemný, hydratační a krémový. Jako první tak bych vám doporučila od značky La Roche-Posay jejich Micellar Water Gel Cleanser. Ten jemně čistí a sklidňuje pleť, obsahuje termální vodu a kyselinu hyaluronovou. A další je Bioderma Sensibio Gel Moussant. Doufám, že to říkám správně, nejsem si jistá, když tak mi to prosím odpuste. Tady ten produkt obsahuje jemné pěnící složky, takže opravdu by neměl vysušovat. Dál obsahuje antioxidanty, jako je třeba tokoferol. A hlavně hydratuje a obnovuje pleť. Tak máme za sebou double cleanse a teďka přichází čas na tonikum. A na tonika poslední dobou dostávám docela dost otázek. A tady v tom případě tak bych vám doporučila nějaké opravdu hodně hydratační, výživné a sklidňující tonikum. Jako první tak bych vám doporučila od značky Laneige jejich Cream Skin Toner. Tohle je opravdu výživné hydratační tonikum, vhodné i pro hodně suchou pleť. Má takovou vážně jako mléčnou texturu. A obsahuje třeba glycerin, výtažky ze zeleného čaje a spoustu dalších antioxidantů. A další je produkt, na který mám zálusk už docela dlouho a myslím si, že ho tady brzo budete vídat. A to je od značky Benton, jejich Deep Green Tea Toner.
Tady to tonikum obsahuje 50% zeleného čaje, který je úplně jako skvělý antioxidant, má vážně jako hodně sklidňující vlastnosti a podobně. A produkty se zeleným čajem tak jsou často hodně drahý, anebo tam toho zeleného čaje moc není. Takže tady to je podle mě super jako poměr cena výkon. Dál obsahuje třeba centilu asiatiku, spoustu dalších antioxidantů, kyselinu hyaluronovou a další sklidňující složky. Tak další krok tak je sérum a ty už jsem říkala předtím, můžete používat sérum stejné ráno i večer, je to jenom na vás. Sérum doporučuji dávat na vlhkou pleť ještě dokud třeba tonikum úplně nezaschne a rovnou potom pokračujte s krémem. Z krému vám jako první doporučím Holika Holika jejich Good Sera Cream. Na tady ten krém upřímně mám taky zálusk už docela dlouho. Obsahuje teda především ceramidy, které jsou skvělé pro kožní bariéru. Dál obsahuje třeba antioxidanty a niacinamid. A jako druhý noční krém, tak bych vám doporučila novinku u nás v Česku a to je značka Drunk Elephant. Tuhle značku koupíte nově v Sephoře a já bych nemohla být víc nadšená, že prostě k nám přišla a hrozně se těším, až něco vyzkouším. Vám bych doporučila jejich Electrolyte Water Facial. Je to spíš takový balzám na obličej. Někde o tom píšou jako o noční masce, někde o nočním krému, někde o balzámu na obličej, takže je to prostě takový jako těžší, výživnější krém. A obsahuje všechno, co byste se suchou pletí mohli chtít. A to je kyselina hyaluronová, ceramidy, niacinamid, spoustu antioxidantů a dalších složek. To složení je prostě úplně fantastický a mám ho na svém wishlistu a plánuju ho, no nevím jestli brzy, ale plánuju ho pořídit. A to je celá večerní skincare rutina, jakou byste pro suchou pleť měli mít. Patří sem tedy double cleanse, takže odličovací olej nebo balzám. Čistící gel, případně pěna a podobně. Tonikum, hydratační sérum a noční krém. A tady těch 5 produktů vám na večer úplně stačí. Tak to už je z dnešního videa všechno. Nezapomeňte dát odběr kanálu, like videu a uvidíme se příště. Ahoj!